Čau párce, já vás vítám u nového videa. Mohli jste si asi teďko všimnout hnedka, kdo je všímavý, že to je širší. Trošku jsem zase upgradeoval, to je jenom tak na začátek, takže trošičku jiná kamera. Zůstal jsem věrnej Sony, ale tentokrát jsem přešel na full frame a širší objektiv, což teda snad doufám bude znát. Chtěl bych se to naučit i líp jako barvit. Ty obory stej skáče, člověče. Vyskoč. No. Takže pěkný. Tenhle ten díl se bude týkat opět Cadillaců. Já už jsem to přivez z lakovny, protože jak jsem říkal, nechával jsem nalakovat ten přední nárazník. I s tím spodkem, takhle. To je tady. Takže takhle jsem to vylil, jakoby, aby to vypadalo prostě jako nárazník. Přijde tam ještě tunérský podspoiler. Jo. K tomu se dostanu potom. Nechal jsem polakovat rovnou i kličky. Jo. To jako dobrý. Musím teda říct, že takhle dlouho jsem spokojený z lakovny jako nebyl, jo. Protože vždycky to bylo utrpení, vždycky na tom byly klobásy, všechno. Že jsem to potom musel ještě jako, buď se to tam vracelo, anebo jsem si to dělal sám, protože už jsem na to neměl nervy. A tady teda musím říct, že jako velice hezká práce, je to fakt čistý, ale klasicky, jo, byl tady rozstřih do dveří, do sloupku. Velice pěkná práce, ale klasicky prostě, jo, jak jsem to tady přebíhal, tak už tady třeba i na té kapotě, jde to, jo, jak je to zmaštěný, jo, zase. To prostě jde vidět. Jinak jsem upgradeoval taky to, jo, tady lampy. Od Bernera. Jsem si koupil dvě a tamhle ještě židličku. No, to bylo potřeba jako už, protože tam ty čínský to bylo strašný. Takže jako tady to teda jako pěkně zmaštili, jde to vidět, tady to jde vidět, jak tam jsou ty hologramy zase. A to jsem to celý rozlešťoval, to bylo úplně čistý to auto, takže jelikož pod to, tam bude keramika, tak to budu muset ještě přelíznout. Ale jako nevadí mi to, aspoň se to naučím, ještě by mi měly přijít nějaký věci na to leštění. Takže vyzkoušel aspoň i ty. Jo, a ještě jednu věc jsem tady nechával lakovat. To bylo tadyhle vzadu, vlastně tadyhle ten celý kus, protože tady to bylo odřený. Tady to bylo odřený, tady to ještě nevidět na tom nárazníku. A ten nárazník bych chtěl vyměnit za ten hranatější. Takže k tomu se dostal asi pozimně. To už teďko bylo jako velký výdaj, jo. A skánět ho vždycky tam jsou jenom na, tu, na toho longa. Ty chceš někam jet, nebo co? Ty chceš někam jet? Co? Ježiši. No pojedeme za chvíli, no. Já to tady jenom dotočím. No, takže takhle vypadá Cadillac. Chce to ještě na tý kameru? No, dobrý člověče. No, takže takhle. A já jsem to tam teda vez kompletně celý, tak jak to bylo. Akorát mi to vrátil takhle jako Lego, no. Takže to budu muset dát dohromady, takže tam naházím kličky a to vyleštím ještě rovnou tady pod tím. Aspoň se tam dostanu, vyčistím to celý zase. No a bude to cajk, nejlibuš cajk. A ten předek je teda takhle strašný, jo. Ty světlý světla, to je hrozný, takže s tím se něco bude muset udělat. To samý s těma chromama, já bych to nejradši celý začernil, takže k tomu se určitě ještě dostanu. No a jo, no. Snad to bude vypadat dobře, já bych z toho chtěl jako udělat i toho malýho kempra, ale uvidím, jo, ještě. Zase do toho nechci úplně zaučit, ale to auto musí trošku vypadat. Jo, Boris? Doris. No. Tak jim to řekni, řekni jim to. No, nešpinavej, to je krásný. Ty jsi tak hodná, no, ty jsi tak hodná, no. Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head? Tak dobrý, tak pojedem, hele. Takže tohle to bylo teda jenom tak na úvod, já se k tomu dostanu nejspíš zítra nebo v týdnu. Nechám to ještě tady, ať to vytuhne pořádně, bylo to teda v peci, v boxu, jo, ale nechám to ještě vytuhnout, abych na to nešahal, když to bude to. A musí se to komplet celý, prostě ty škrábanečky tady, hologramy, jak to je zaprášený, že jo. Já nevím, jestli to zakrývali nějakým tím určitě. I když ten tak tento poškrábí, že jo, jak na tom nic nebylo, takže to celý se bude muset udělat. Takže zítra nebo v týdnu.
připravený teda pro tu keramiku, celý jsem to vzal tadyhle s tím prepem toho Gionu. To je takový odmašťovač, jako prostě, jo, příprava, píšu to i v tom návodu, takže tím jsem to vzal. Oběh jsem to celý, ještě za štětečku teda tadyhle z ty sekance, pak to vemu ještě jednou. A jinak tak, jo, ještě kliky tam musím dát. A budu tam dávat tadyhle tu keramiku od toho Gionu, myslím, že se to jmenuje Pure. Jo, Pure. Tohle z toho tam budu dávat. Ať vím, jak to funguje. Takže takhle. A jo, tady jsou sundaný nápisy, ještě především, že sundám stěrač. A no, nárazník ten ještě se musí lehce zaleštit. Tadyhle z té části to ještě není úplně jako top. No, takže to musím udělat, to budu dělat tadyhle s tou malou tou rupeskou. A ještě pozor, další věc. Sen všech tuňáků je tu. Kupra lízátko. To bude dobrý, ježiši. Děkuju Mírovi, že mi udělal na to krásnou ceničku, je prostě dobrý. Takže tady jsou ty světla takhle s tmavýma vnitřkama. Ještě přemýšlím, že bych je přetáhnul tou folií. Tmavou. Ale to uvidíme, jak to bude svítit. Nebudeme se ukvapovat. Tohle se taky půjde teda do tmavý. Tady to fouknu do matu. Celý to ještě tady udělám. A tohle to vycvakám. Buď se to polepí leskem, a nebo zatmavovací folií normálně, jako budou ty světla. Co, Boris? No, taky si myslím. Ach jo. Takže předek tam máme, jakž takž. Nesedí to úplně jako dobře, jak jsem si teda představoval, ale myslím si, že je jako dobrý. Takhle s těma černýma světlama a s tou maskou to bude fakt super za mě. Jo. To bude velká paráda. Takže teďko teda tam půjdu dávat tu keramiku, já teda jenom na timelapse, udělám asi jenom kousek tady ten předek na video a pak se tomu budu věnovat, protože ono to je, musíte to stírat jako po určitém intervalu a takhle, co jsem si čet. No. Už to bude zajímavé, hlídat to. Ale, tyjo, vypadá to dobře, vypadá to fakt dobře takhle. Je tam štve, že tam budu muset dát tadyhle z ty, no, takový balóny, no. Ale dobrý jako, dobrý. Takže první vrstva tam je. Jako, vlastně se tak přijde, je to dobrý. Akorát nějak mě něco přepadlo už. Nějak na to nemám náladu, takže jdu domů a jdu si lehnout. Tak já jsem si dal teda auto na zvedák. Já jsem tady, jak jsem tady byl posledně, tak jsem prostě, jak jsem leštil a tohle to, však jsem na to dal od keramiku, tak je to taková práce, jako že u toho přemýšlíte, jako i nad věcma, jako jo, jinýma, takže prostě jsem na to neměl potom náladu, jako nějak ještě něco natáčet, ale dal jsem si teda to auto na zvedák. A už jsem vyměnil tady na té straně ty zimáky. Ještě musím dopasovat světla, zalepit mlhovku jednu. Jo, tadyhle z toho vlastně přilepit. Ježiš, teď jsem to tam vrazil, no tak to je pěkný. Jo, takže tohle se tam přilepit ty krytky těch odstřikovačů, které tam nejsou. Jinak to vypadá velice dobře, si myslím. A ještě tam dáme teda to kuprácký lízátko. Jo. Takže takhle. No, bude to cajt. Tak, hele, lízátko tam je, vypadá to famózně. Za mě. Nevím, jestli to bude vidět takhle. No, jako není to vůbec špatný. Vůbec to není špatný, jako s tou mlhovkou, tyjo. Ještě dát, jakoby, když už tam je to tunérský lízátko, dáš žlutou mlhovku. Co, hele. Že bych byl takový tuňák, uvidíme. Ale ještě si tady
Jdu s myšlenkou, že bych dal pryč vlastně stěrač zadní. Takže ten bych dal pryč. No, tomu takovouhle tu skleněnku. Takže to bych tam dal. A to si myslím, že by mohlo fungovat dobře, to by mohlo vypadat i jako k světu. Ještě tam dám tu zahradu zpátky a chtěl bych jako na to rakev, protože jestli bych to chtěl předělat na toho kempra, jakože asi určitě jo. Lehkýho jenom, ale tak by se rakev hodila, no. Takže uvidíme. Já jdu zkusit ten stěrač, hele. Jinak tím pádem teda Cadillac jako víceméně hotovej, ale ještě tady potřebuju udělat tady něco na té nápravě, takže to tady ještě zůstane, musím zjistit, co to je. No jinak, hele, Boris, včera na Rosky. Jo, její rok. Viď, no. No jo, ježiši. Jo, ale už se to naučili, ty co něco chtějí, tak mi volají. Je to fajn, je to lepší. Já jsem skončil teda stěračem. To je vyměněný, takže je cajk. Vypadá to takhle, je to krásně zároveň, je to skleněný. Vůbec to nenarušuje, jako jak jsou ty zátky takový, tak to nic. Tohle je fakt dobrý. Zahrada na místě, ještě bych chtěl tu rakev, ale to uvidím, jestli seženu vůbec. No a tady je teda ten předek, není ještě kompletní, chybí tady ta lišta. Proto se stavím zítra. Bude to v černém lesku. Jinak to vypadá teda takhle tohleto. Takový winter mod tohleto. Ale s tou černou to vypadá fakt dobře, ani mi už nevadí, že je to červený auto. Vypadá to opravdu jako v pohodě. Chvilku mi to trvalo, už to tady stojí dlouho. Dneska je 7. prosince. Já vůbec nevím, jestli budu vydávat něco do Vánoc teda, protože nevím co. Vlastně natáčeli jsme včera, s Čahym budeme dělat jedno auto z Neverstocku, takže možná to vydáme první díl třeba do Vánoc, ale jinak nevím, jestli tady něco budu vydávat. Zatím nemám co, tohle to jsem chtěl dodělat a tak se mi to tak nějak povedlo. Ještě teda musím udělat na té nápravě ty věci, takže to tady ještě chvilku pobude, ale snad o Vánocích nebo před Vánocem třeba by to mohlo jezdit. We for the life, you...